Hej. To 28 poslední, bohu. Já neslyším basu. To mé hry na basu. Trochu více basy do odposlechu ke mně. Já neslyším nic. Další song je Ztracení. Ztracení.
vaši spokojenost. Ale budu bojovat, neustoupím, dokud budu stát, hodně na noc.
další song. Jo, o tom je těžké něco říkat, no. Ale co z toho? Další věc je o vivisekci. Neměli bychom zapomínat. Ty si tohle nevidíš. We'll be right back.
Další věc, to ti chci říct. Tato věc je proti nácku. Není tak proti drogám, on je to song o drogách. Rozdíl je zkusit a rozdíl je ujet. Ne vždy vyjde cesta zpět. Naši droga, naši zlice, naši rádko, si už zlaté, naši...
Další song se jmenuje Poslední rozhodnutí. Je to o člověku, který si dobrovolně vzal život, což je celkem pozitivní. Nejpomalejší věc, staň se ovcí. Tento song je o tom, že nemusíte nadávat proti systému, ale musíte zničit, to už je umělané slovo, ale musíte zničit systém v sobě. Yeah.